Master Akademie je online výukový kurz, který je určen všem, kdo se chtějí naučit pracovat se systémy Mastercam, RobotMaster a Mold Plus. Zájemci vybírají z jednotlivých kategorií kurzů pouze ty, které ke své práci potřebují. Řazení je logické a výuka probíhá od nastavení systému přes základy kreslení v CADu, nejprve ve 2D a po zvládnutí základů kreslení ve 2D pokračuje výuka objemovým kreslením, tedy tvorbou těles. Zvláštní kapitolu potom tvoří specifické kreslení kontur pro soustružení. Po zvládnutí kreslení Mastercamu pokračuje kurz tvorbou drah pro frézování, víceosé frézování, soustružení nebo drátové řezání. Výuka z videokurzy je velmi praktická. Umožní uživatelům učit se svým vlastním tempem. Můžete zastavit video a ihned vyzkoušet probíranou látku, popřípadě se k ní vracet. Nyní si prohlédněte ukázku jedné z výukových lekcí. K dokončení našeho dílu nám zbývá provést již jen pár kroků. Začneme kruhovým otvorem a kruhovým zahloubením uprostřed dílu. Nyní změním zobrazení na drátové a vyberu vytvoření kružnice s středovým bodem. Já si k tomu ještě nastavím i mírně šikmé zobrazení, tedy kružnici středem. Vyberu tedy středový bod, nakreslím kružnici a upravím její průměr. Pro další kružnici zadám tentokrát poloměr 9 mm. A příkaz vytažení těles už znáte. Takže poprvé vyberu kružnici menší, označím, pojmenuji, budu chtít vyříznout skrz vše a ještě zkontroluji směr, obrátím, OK. Tím jsme dokončili náš díl. Já si ho zobrazím stínovaně a můžu si prohlédnout, zda je skutečně vytvořen správně. Master Akademii najdete na adrese www.masterakademie.cz. Vzdělávejte se s námi.